Takže čus lidi, tady je Petr CZ, vás vítám u nového videa. Dneska tady máme čtvrtfinále Evropské ligy a je, jak už dobře z názvu vypovídá i ze současné situace. Dnes tu máme zápas Arsenalu se Slaví. Kdo mě sleduje, tak já vím, tak ví, že já jsem velký fanoušek Arsenalu, ale taky velký fanoušek českých týmů v evropských pohárech, takže tento zápas pro mě je ho ostatně dost speciální, bohužel si myslím, že Arsenal úplně nevyhraje, protože jeho současná forma je hodně špatná, co si budeme, ještě se zranil Tierney s Luisem. No a já myslím, že bez dalšího obkecávání se do toho můžeme pustit. V popisku videa máte můj Instagram a my jdeme na to. Tady máme pohár, o který se bude za nějaké ty zápasy se bojovat a teď tu máme soupis Arsenalu, bráni Bertleno, Tierney, Gabriel Barguiz, Bailery v obraně, Xhaka, Partey, Smith Rowe, Saka, Zavozen, pod hrotem Ødegaard a na hrotovém útočníkovi Pierre-Emerick Aubameyang. Tento tým ovšem v poslední době nemá takovou formu, ani Aubameyangova mužka už není to, co bývala a bude zajímavé sledovat, jak si Arsenal bude vidět rady se Slaví. A my tady máme její soupisku, brání Ondřej Klas, který si chtěl vrátit. Obraně Bořil, Zima, Voleš, Ba, Hromada, Provod, Sima, Lovajinka, Stanču v záloze a nahradovém trošku Kupta. Slavia má k dispozici pouze jednoho klasického stopera a tím je David Zima, ovšem Kudelu či Radyho určitě zastoupí Tomáš Holeš. Lajinka už může, byl tam menší faul, ale je tam výhoda. Stanču! Jeho rána Delimu. To byla první větší šance Slavie. Teď skvěle zastoupí pozici středního obránce a dopředu může Abdala Sima. Má tam Olajinku, Olajinka, je to 1-0. Tak Olajinka se po Rangers prosazuje i proti londýnskému Arsenalu a opět je to hlavou. Tentokrát pro centru Abdala Hasimi. Dokázal se tam dostat přes Bailey Reena. A David Luiz ten už nemohl nic nějak zachránit. A je to tak 1-0 pro Slavii. Výborně napadá. Kuchta. Stanču. Dává na Kuchtu. Je to 2-0. Tak Slavia teď rozebrala obranu Arsenalu. Ta prakticky přestala existovat. A Slavia si má vedení 2-0 na venkovním hřišti, což je veliká a veliká výhoda do příštího meče.
Tak tohle se pro Arsenal zatím vůbec nevidí dobře. Konec prvního poločasu. Opět je to faul a rozhodčí už vysvětluje, že jestli se tohle ještě jednou stane, kdo obdrží kartu. Je nedovolený záchod, ale odehraná výhoda a taky konec prvního poločasu, po kterém vede Slavie nad Arsenalem 2-0. Další faul a tohle je standardka, kterou bude chce zkusit využít Šaka, ovšem střela letěla nad. Oh, tak to je velmi nešetrný faul. Ola Jinky a Slavě půjde do 10. Olenka ze zadu šmiknul Bellerina a tady asi nemohla přijít jiná karta než červená. To je samozřejmě po Slavii oslabení, to by kdy běží 60. minuta a Slavii potřebuje držet ten výsledek a nedostat gol. Tohle bude muset Kolář vykopnout, nakonec jsem to povedlo. Slavy je, ovšem Arsenal se to snaží otevřít, sice jenom potřebuje trochu výhodnější situaci do odvety, ovšem otevřel to moc a Holeš dává na 3-0. Tak tohle si Arsenal opět nepohlídal a potvrzuje tak, že v obraně se mu v poslední době rozhodně nedaří. Místo provoda přichází Oscar Dorli, který rozhodně má za úkol zpevnit obranu a zamezit nějakému znepříjemňovacímu gólu. Odkopné míče Arsenalu rozhodně nejsou k věci, ale všem tohle špatné auto ve vhazování, ale to Dorli versus Aubameyang, ten ještě přenechává Lacazettovi Ceballos. Ovšem k Sakovi se míč nedostal. Lacazette už je v pokutovém území. Faul to není. Bude to odkop od brány. Mezitím ještě střídá Alexandra Baha Lukáš Masopus na poslední cca 2 minutky. Arsenal ví, že tento zápas je prohraný, nečekal takovou smrš. A zápas končí. Slavia porazila Arsenal 0-3-0. Jestli to bude i tak ve skutečnosti, to se dozvíme až dnes večer. Ovšem, kdyby tam tak bylo, nezlobil bych se. Každopádně lidi, já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Nezapomeňte dát like a odběr a příští týden u odvety se tady s vámi zase rád potkám. Naschledanou.